Takže čau, jsem tu zpět. Je tohle pokračování mýho vlogu. A teď zase Kubánec na čudu. Čus Kubánec. Lidi, pozdravte teď kubánského krokodýla. Pozdravte, teď to. Pozdravte teď lidi, pozdravte všechny tady krokodýly. Tup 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 tup. A tohle frajera teď pozdravte, pěti na videu. Kamo, hej, už. Kamo, hej, on je k nám. On jde se dává hnout na nás. Čus. Čau. To strká do něj, chůra. No, takže tu máme krokodýl kubánský na YouTube.